lehké je natáčet s dítětem. Elíny. Ahoj všichni, my vás vítáme u dalšího videa ze série Rok s miminkem a dneska si povíme něco o tom, co mít sebou do porodnice a o tom, jak vlastně probíhá porod. Zase bychom vám chtěli připomenout to, že to není nic z lékařsky doloženého, nic prostě podobného, všechno je to jenom z mojí hlavy, moje názory a tak to už znáte všichni z prvního dílu. Mimochodem, jestli jste neviděli moje těhotenství, tak bude určitě tady. Jinak teda minule jste se ještě ptali na to, kolik je Elišce. Elišce je 9 měsíců. Taky jste se ptali, v kolika letech jsem jí měla. Bylo mi 21, když jsem jí porodila. A taky se hodně ptáte na to, jestli Eliška bude ve více videích. Určitě bude. Mám v plánu nějaký videa přímo s ní. Ale tady u těch povídacích prostě to s Eliškou není úplně jednoduchý. Takže jdeme na to. Začneme taškou do porodnice. Když začnete googlit a hledat a v různých časopisech prostě číst, co si sebou máte zbalit, tak je tam prostě, já nevím, 10-15 věcí. A když se pak podíváte na tu svoji připravenou tašku, tak vlastně přijdete na to, že jich je tam 30. Pokud těch věcí budete mít hodně, tak je dobrý mít těch tašek víc a rozdělit si je, a to třeba na věci. Co potřebujete akutně vy před porodem, pak pro miminko mít tašku zvlášť a tašku potom jako pro sebe už pak na to oddělení 6 nedělí, prostě na ten pokoj, kde už budete mít prostě deodorant a sprchový gely a 1000 ručníků a já nevím čeho všeho, protože tyhle ty věci si myslím, že k porodu úplně nepotřebujete. Co se týče těch věcí na porodní sál, tak já to tady teďkon pročítám na jednom internetovém serveru a píšou tady toho opravdu spousty a myslím si, že polovina jako je úplně k ničemu. Krom toho teda, co tady všude v těch diskuzích a in webech prostě píšou, tak je určitě dobrý mít sebou hroznovej cukr, protože vám dodá úplně neskutečnou energii. Pak je dobrý mít sebou nějakou neslazenou nebo jemně slazenou, prostě nějakou nepedlivou vodu, protože budete mít žízeň a věřte mi, že toho nemocničního čaje budete mít prostě úplně zuby. A taky vlastně, když si tak jako vzpomínám, tak já jsem sebou měla schovaný bebe sušenky. A měla jsem je schovaný proto, protože před porodu a při porodu a prostě během toho celého vám nedovolí nic jíst. A já jsem strašný žrout, takže já jsem je měla schovaný v polštáři, ne v poulaku. A prostě jsem si celých 30 hodin lámala sušenky a prostě to bylo jediné, co jsem snědla za tu dobu. Takže je dobrý mít něco sebou malýho, tak jako šoupnutýho někde, aby to nikdo neviděl samozřejmě, protože vám to zakážou. Pak co tady čtu v tašce do porodnice pro vás, tak přezůvky, občerstvení, vodu, ručník, plavky. Nevím, proč zrovna plavky, ale plavky. Pak teda pro vás už na pokoj je dobrý mít hodně ručníků, protože v té sprše budete pořád a v té nemocnici prostě strašně pomalu schnou, takže mít určitě sebou hodně ručníků. Pak samozřejmě přezůvky a já jsem teda neměla jenom pantofle, ale měla jsem sebou i ty gumové krosky, protože já teda nevím, jak se na tom vy, ale já jsem tady na to hrozná. Já nevlezu do cizí sprchy takhle, která je nějaká veřejná, prostě bez bod. Sprchovala jsem se v pantoflích a pak jsem se přezouvala do pantoflí, takže je lepší mít dvoje a to teda jedny gumový. Teplý ponožky, o tom teda žádná. Pak samozřejmě hygienický potřeby, zubní kartáček, pastu, sprcháče. Já nevím, co všechno. A vlastně vím, že jsem je byla nakupovat v drogériích pár dní před porodem, že jsem běhala a hledala jsem takový ty cestovní malinký. To vypadá spíš jako vzorky, ale prostě ty cestovní balení, protože už tak, která byla do porodnice, ta taška strašně veliká, takže tady v tom vlastně bylo dobrý, že byly malinký a nezabrali mi moc místa. Tak co se týče těch poporodních vložek, tak já jsem teda byla na nadstandardu, takže u mě nebyl problém je mít, nebo si je vzít, nebo si o ně říct, ale nevím, jak to chodí teda v ostatních porodnicích, to bych vám lhala, ale určitě je lepší mít jich víc, protože mi věřte, že prostě nebudete mít jenom jednu tu vložku, budete jich mít víc zároveň. Co se teda týče těch jednorázových kalhotek, tak já kdybych věděla, jakou budou mít využitelnost, nebo že je budu teda tak extra používat, tak bych si jich určitě koupila víc. Já vím, že jsem sebou měla jedno balení sítkových a pak jsem byla u Vietnamců a koupila jsem si úplně ty nejobyčejnější prostě látkový, protože jsem si myslela, že ty sítkový nebudou až tak pohodlný a vlastně ono vám je to úplně jedno, jestli jako jsou z bavlny, nebo jestli jsou prostě
z toho obazu nebo z čeho ty jednorázový jsou. Takže jestli máte tu možnost, tak si jich s sebou určitě vemte víc, protože budete mít lepší pocit a budete se sami o sobě cítit líp. Poporodní kruh. Já jsem si myslela, že to je úplně zbytečnost. Vzhledem k tomu, že můj porod byl dlouhý a fakt náročný, tak já bych asi za ten kruh někomu v porodnici líbala nohy, kdyby mi ho přines. Protože já jsem nemohla sedět, ležet, být na boku, prostě nic. A to jsem se vlastně před porodem smála těm ženským, prostě jak to dramatizují, nebo že jo, prostě. A ono to fakt bolí a je to všechno s tím obtížnější. Takže jestli máte tu možnost, tak se ho sebou vemte nebo se ho pořiďte, protože fakt je to hodně dobrá věc. Co budete potřebovat pro miminko, se takhle nedá říct, protože každá porodnice to má individuální. Někde musíte mít sebou dokonce i příbory, někde zase vám ty příbory na jídlo dají, ale to je mimo téma teďkon. S těma potřebama pro miminko někde musíte mít svoji kosmetiku, někde ne, někde musíte mít oblečky, protože vám žádný nepůjčí, ale z největší části ty oblečky půjčou. Ale jelikož prostě jsem shopaholik a nakupovala jsem ve strašně velký až úplně zbytečný míře, tak nepřipadlo v úvahu, aby moje vytoužená holčička prostě chodila v tom porodnickém oblečení, ale ono na něm nebylo nic špatného, to prostě bylo jenom to, že jsem jí koupila nádherný oblečky a prostě už jako těhotná jsem si představovala, co prostě bude mít na sobě, takže jsme těch oblečků měli opravdu spousty. Určitě je sebou dobrý mít nějaký krém na opruzeniny, nebo celkově krém prostě pro miminko. Nejlepší je Bepanthen nebo Sudokrém. Já jsem teda měla obojí, protože ten Bepanthen je pak dobrý zase na kojení. Ale teda využívali jsme víc ten Sudokrém. Pak ještě, co je takového praktického a dobrýho mít sebou, tak jsou takové ty podložky jednorázový pro miminko, protože ho pokládáte pořád, ho nosíte po doktorech nebo na cisternu prostě nebo něco cokoliv, prostě je dobrý to mít sebou. A já si vlastně pamatuju, že po tom porodu to bylo takový všechno komplikovaný, takže jsem na ní i spala. To by z těch věcí do porodnice bylo asi všechno a můžeme jít rodit. Porod. Když se řekne porod, já vidím 30-hodinový maraton. 30 hodin bolestí, bez spánku, bez jídla, s odporným nemocničním čajem. Moje přípravy na porod nebyly nějak extra veliký, jenom jsem vlastně koukala na YouTube, jak ty porody probíhají, jak to všechno vypadá a vím, že to byla úplně ta největší chyba, kterou jsem udělala, takže jestli vám můžu poradit, jestli jste ty videa ještě žádný neviděli, ani si je nepouštějte, protože ve skutečnosti to dopadne všechno stejně úplně jinak. Můžete si plánovat, co chcete, ale nedopadne to tak, prostě budete rádi, že to prostě odrodíte a všechno bude v pořádku. Porodní plán jsem neměla, vůbec nějak jsem se o něj ani nezajímala, protože jsem věděla, že chci rodit normálně, ne ve vaně, ne v sedě, ne ve stoje a já nevím, jakýma všema způsobama, prostě jsem to odrodila normálně. Partnera jsem u porodu sebou měla, a neměnila bych. Ze začátku jsem ho tam teda absolutně vůbec nechtěla a mi docela i přišlo, že mu to bylo líto, že ho tam sebou nechci, protože tam chtěl být. Já jsem si nepřála, aby tam byl, protože mi přišlo blbý, aby mě viděl v takovém stavu. No a vlastně důvody, proč jsem tam toho partnera měla, byly ty, že pořád někam prostě chodíte na záchod, teda do sprchy, na tu kontrolu, na vyšetření. Další důvod je ten, že já jsem teda měla to štěstí, že to nemůžu nebo nedokážu to popsat z vlastní zkušenosti, ale co jsem tak jako různě všude četla, tak když je ta ženská sama u porodu, tak ty doktoři i ty sestřičky si prostě dovolujou jakoby víc a k tý ženský se nechovají tak, jak by měly. A tý ženský je to vlastně úplně jedno, tý jde jenom o to, co v nejrychlejším čase prostě odrodila a bylo po všem. A vlastně ten chlap to vidí, protože ten se zachovává pořád ten zdravý rozum, chladnou hlavu, může se tam ty své partnerky zastat. Takže to jsou ty důvody, proč by chlap měl být u porodu. A hlavně ten pocit, když to dítě prostě vidí taky jako první, tak to je něco nepopsatelného. Mě partner předával dítě se slzama v očích a já úplně je, ty brečíš nad naší holčičkou. A on ne, já brečím nad tebou, protože jsem ti nemohl pomoci. Jo, to už je ale zase druhá stránka, ale byl tam a pomohl mi. Pak, co pro mě bylo úplně další záhadou, a to bylo to, jestli si mám dát nechat něco píchnout na bolest. Epidurál, nějaký ty plyny nadejchat, nějak jsem se ani na tě dlouho nerozmýšlela, věděla jsem prostě, že příroda to tak zařídila, dřív taky rodili v lese a bylo jim to úplně jedno, prostě to odrodili. A takže já jsem rodila bez epidurálu, ten epidurál jsem se teda nepíchla z toho důvodu, protože tam je hodně, nebo je tam víc
rizik, než těch věcí, které by vám mohly být přínosnými. Ve spoustě případech jsem i četla, že ten epidurál ani nestihnul zabrat, nebo nezabral vůbec. A vlastně nechat si píchnout něco do míchy, nevím teda, jestli to úplně tak bolí, ale říká se, že to bolí a prostě za mě epidurálné a kdybych měla rodit další dítě, tak si ho zrovna tak nenechám píchnout. Jediný vlastně, co se do mě chemického dostalo, tak to byla injekce proti bolesti a abych usla. A to taky vlastně bylo úplně k ničemu, protože to vůbec nezabralo, takže tyhle injekce taky je lepší nebrat. Další takový bylo to, že já jsem nechodila na žádný těhotenský cvičení, předporodní kurzy, prostě nic takového. To, že jsem ty kurzy žádným způsobem prostě nenaštěvovala, ani ten porod nějak neovlivnilo. Prostě úplně s přehledem mi řekla ta sestřička, teď začněte dýchat takhle, teď už teda dýcháme jinak, protože už zase rodíte, ukážou, prostě na tom není nic složitýho, jenom měníte tempo dechu. Když praskne voda, tak už byste asi s největší pravděpodobností měli být v porodnici. Po prasknutí vody jsou ty kontrakce ještě silnější a bolí to mnohem víc. Já si možná troufnu i říct, že do té doby, než mi praskla voda, tak byl porod taková v uvozovkách sranda. Tam potom už mezi těma kontrakcema prostě co už byly 2 minuty, ale pořád jsem nebyla otevřená na těch 10 cm. To znamená, že vlastně, dejme tomu, začínáte rodit nebo vám začínají kontrakce a jste otevřená na 1-2 cm. K tomu, aby se mohlo jít rodit, tak potřebujete 10 cm. A já jsem byla teď fakt nevím, na nějakých 7 cm. Takže vlastně potom, když praskla voda, tak už byly ty kontrakce po 2 minutách a to už teda byla neskutečná bolest, kdy jsem mezi těma 2 minutama stihla i tvrdě usínat a budil mě vždycky jenom kontrakce. Taky bylo dobrý, že mezi tím za mnou chodili doktoři, sestřičky, všichni, že musím chodit, že mi to pomůže, že to bude rychlejší, nebo že se mám jít zacvičit právě na ten gymnastický míč. A pro mě to bylo úplně něco neskutečného, ale mně to prostě nešlo. Mně jediné, co vyhovovalo, tak bylo ležet. Proto jsem úplně šílela na porodním sále, když mi řekli, pojďte si sednout, bude to rychlejší. To mě posadili, nebo po 15-minutovém přemlouvání mě posadili na takovou židličku, která byla uprostřed vykrojená, vypadalo to jako záchodový prkínko, kde já jsem se teda snažila tu Elišku vytlačit a pak po chvíli, když se na mě přišli podívat, co tam dělám, tak se mi vysmáli, že tam na tom sedím obráceně, ale jak to má člověk poznat, jak se na tom má sedět, když někdo vidí něco prostě poprvé v životě, manuál mi k tomu nedali, takže tak. Pak další takový hodně řešený téma je to, že je zakázaný v České republice, aby, nebo já nevím, kde všude, možná ještě i někde jinde, to se přiznám, to jsem neskoumala, je zakázaný, aby porodní asistentka nebo kdokoliv skákal rodící ženě po břiše, nebo skákal, samozřejmě to není skákání, ale takový jako opření a zatlačení na to břicho. A já jsem to absolutně vůbec nevěděla, že to je teda zakázaný. A můžu říct, že kdyby tohle teda ta porodní asistentka neudělala, tak já nevím, jak by to na tom sále dopadlo. Jestli jsem takový antitalent, nebo jestli už jsem byla fakt vyčerpaná, nevím, ale fakt mi to strašně pomohlo a jsem za to ráda, že mi takhle pomohla. Je fakt, že když se o mě zapřela poprvé, tak jsem na ní začala řvát, ať ze mě sleze, že to prostě strašně bolí. Nebo pak takový ty hlášky z toho sálu, že jako já už nemůžu, já už jsem vyčerpaná, to bolí, já už nechci, vyndejte to ze mě. Bylo to hodně hodin. Bolelo to jako blázen, ale pak, když už se Eliška dostala na svět a já už jsem ji držela v ruce a měla jsem ji u sebe, tak to byla taková záplava zase elánu, toho takový energie, to absolutně vůbec nechápu, kde se to v člověku bere. A teď vím, že když už si myslím, že nemůžu, tak mám v sobě ještě hodně, hodně, hodně moc sil. Takže jsem si po porodu říkala, že když teď jsem ráda, že uběhnu 3 kilometry, tak vlastně vím, že dokážu uběhnout díl, protože to tělo má ještě takové rezervy, o kterých se vám ani absolutně vůbec nezdá. A po porodu teda jsem byla 2 hodiny na sále s partnerem, pak vlastně přijela i mamka a tam už se dáváte jenom dohromady, odpočíváte, potom údajně se máte zvednout, jít se vysprchovat a najíst se, což já jsem nemohla, já jsem byla ráda, že mě odvezli na lůžku na pokoj, kde jsem nebyla schopná se ani zvednout a dojít si na to, ale to tam se mi udělalo zle, já jsem tam vlastně ani nedošla, protože mi tam pomáhali a bylo to tím, že jsem ztratila hodně krve. Elišku mi teda vzali na
sesternu, kde teda přes noc byla a druhý den už jsem ji měla u sebe, protože tu noc bych se o ní nebyla schopná postarat. Nosili mi teda každý 3 hodiny na kojení a tak. Tak a to by z toho celého porodu bylo asi úplně všechno. Samozřejmě napadá ještě prostě x dalších věcí, které bych vám mohla říct, ale nepřišlo mi to tak důležitý. Jestli vy máte nějaké otázky na mě, určitě mi je někam napište, já vám ráda odpovím. Takže se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videa.